Dobrý den, já vás vítám u mého dalšího videa, ve kterém bych vám ukázala knížky, které jsem přečetla za uplynulé období. Řekla bych, že je to zhruba za druhou polovinu února, protože únor se nám pomalu chýlí ke konci. Jako první knížku jsem si vzala knížku, která už celkem dlouho byla v mojí knihovně. Je to knížka, kterou jsem sehnala někde v akci. Jmenuje se Žena, která věděla příliš mnoho a proto musela zemřít. To je podtitul. Já jsem od autorky už četla, vždycky je to manžel a byla to Tichá dívka. Popravdě, ani jedna z nich se mi příliš nelíbila a prostě autorka nebo nakladatelství této autorce dělá nádherné obálky. Mě vždycky ty obálky nalákají a bohužel skoro vždycky mě ta knížka nenadchne natolik, nakolik mě nadchla ta obálka, což platí teda i pro tuto knihu. Jediné, co autorce nemůžu vytknout, takže by psala knížky, které by nebyly čtivé. Ta knížka je čtivá, stejně jako ty knížky předchozí, jenom mě připadl ten námět poměrně málo uvěřitelný a dost překombinovaný. My tady máme bohatou ženu, která během svého prvního manželství přišla k obrovskému majetku, ale k obrovskému. No a protože říkám, že během prvního manželství, tak byste si to mohli domyslet, ale já vám to prozradím. Nina ovdověla, nyní je jí už 52 let a už 2 roky je znovu vdaná za manžela, ale který je od ní mladší asi o více než 20 let. Tento věkový rozdíl určitě spousta lidí neakceptuje a myslí si, že její manžel si ji vzal jenom kvůli majetku. Ale mají poměrně neprůstřelnou předsvatební smlouvu, takže on se jenom tak nemůže rozvést kvůli nějaké jiné ženě. On opravdu jinou ženu potkává, je to jeho dávná láska z mládí, a slíbí jí, že nějakým způsobem to zařídí, aby se rozvedl a přitom nepřišel o majetek. No a my se hned na začátku dozvídáme, že Ninu někdo zabil nebo že Nina zemřela a teď se zjišťuje, jestli to byla nehoda nebo jestli to byla vražda. Celý ten děj knihy nám nabízí samozřejmě jako pachatele manžela, což to tak bývá, tady opravdu všechno tomu nasvědčuje, ale ta knížka se poměrně hodně zamotává a závěr je teda překvapivý, přesto, že ten závěr vůbec jsem teda neodhadla, takže je překvapivý, tak mě celkově úplně ten motiv pachatele nepřesvědčil. Přišlo mě to všechno hodně moc zamotané, zbytečně zamotané, poměrně nevěrohodně zamotané. Úplně jsem prostě tomu motivu nevěřila. Ta knížka je celá taková málo věrohodná. I ten vztah toho manžela s tou novou láskou a to, jak ona se chovala. Všechno mě to připadlo hodně přitažené za vlasy. Takže mě ta knížka spíš jakoby vztekala, než abych se jako v pohodě jí pročítala. Takže já mám ráda spíš knížky, které mě pohladí po duši, nebo mě nějak natchnou, ale mě tato knížka spíše fakt zlobila. Jako já jsem tomu prostě nevěřila, říkala jsem si pro boha, to tak přece nemohlo být. A tak, takže je to zvláštní, je to divné, každý se tam choval poměrně divně. Dostala teda jenom 3 hvězdičky za to, že fakt se přečetla velice lehce, čtivosti určitě nechybí, jo, ale za mě příliš nevěrohodná. Jako další knížku, která mě taky docela zklamala, a to je můj oblíbený autor John Grisham,
a je to knížka zúčtování. On má, tady z této strany obrovská doporučení, jak je ta knížka skvělá, jak je to skvělá právnická beletrie. John Grisham píše právnickou beletrii, já ho mám právě kvůli tomuto ráda, ale tady v této knížce té právnické beletrie bylo velice, velice málo. My tady máme na začátku určitý případ, kdy jeden starší muž se rozhodne, že zabije jiného muže a my vlastně nemáme žádné vysvětlení, proč to udělal. On prostě to odmítá říct i svým právníkům, nikomu to neřekne, nechá se prostě odsoudit k trestu smrti bez toho, že by to nějak vysvětlil. Potom tu z ničeho nic přecházíme do období druhé světové války, kde je tu popisována válka na Filipínách s Japonci. Je to dost drsně popsané. Mě ku podivu ta část té války bavila nejvíc, ale úplně jsme se jakoby vzdálili od tématu. Řekla bych, že to vůbec s tím, s tou vraždou víceméně nesouviselo, i když, jak zjistíme úplně na konci, tak drobná souvislost tam je. Na konci je nám to nakonec vysvětleno, proč ta vražda byla. A co se týká právního případu, tak se tu jedná o jeho majetek, který on převede na své děti. A ke konci se prostě ty děti soudí s manželkou, vlastně vdovou toho mrtvého, která chce odškodné po těch dětech za to, že jich otec spáchal tuto vraždu, že zabil jejího manžela. Takže tady probíhá soud. Za mě celé to bylo divné, jo. Mě to jakože hlava moc nebrala, proč ty děti by měly dávat odstupné nebo nějaké odškodné manželce, když oni s tím nic jakoby neměli. Pachatel byl potrestán a to jak nejvíc to šlo vlastně. Takže dostal trest smrti a přesto ta manželka chtěla odškodné. Ani ty děti, ani ta manželka vlastně za nic nemohli, ani za ten motiv, ani za tu vraždu. Přesto jako je to v té chvíli řešeno soudně a ti pozůstalí potom pachateli to fakt nemají jednoduché. Ale celkově to vysvětlení jsem čekala trošičku bombastičtější, jakože proč to udělal, to bylo hodně, hodně banální. Takže tentokrát dostal ode mě i John Grisham 3 hvězdičky. Jako další knížku, tu mám knížku Šílená. Já jsem ji dostala od nakladatelského domu Grada, nakladatelství Metafora. A já, když jsem si četla anotaci té knížky, tak jsem si říkala, že tu si určitě musím přečíst, že tam mě zajímá a byla jsem z ní fakt nadšená. Knížka samozřejmě pojednává o velice, velice odvážné ženě, která se snaží být novinářkou. Příběh se odehrává na konci 19. století, myslím v roce 1887 a dále. Tehdy to opravdu bylo nepředstavitelné, aby žena dělala něco jiného, než byla doma v domácnosti, aby dělala novinářku nebo právničku nebo něco takového, ale dalo se, prosadit se, ale velice těžko. Takže hlavní hrdinka to má opravdu, opravdu těžké. Ale ona dobře píše, snaží se v oboru prosadit a dostává se k prestižním novinám, kterým chce nabídnout prostě své služby a musí nabídnout něco, co prostě zaujme, co jako nemůže napsat muž. A ona se rozhodne, že se nechá deportovat na ostrov, kde je léčebna pro blázny, řekněme. Je tam blázinec. Ona to dokonale zahraje, oni ji opravdu hospitalizují tady v tom blázinci a ona zjišťuje, co se tam vlastně děje. A že se tam dějí fakt drsné věci, to už vám nebudu popisovat. Z ostrova se má nějakým způsobem posléze dostat, ale přesně to nebylo domluvené, takže ona je tam v určité chvíli úplně bezprizorní, neví, jestli se z ostrova dostane, zachází se s ní naprosto stejně jak s ostatními, neli hůř, přestože to vlastně ona všechno funguje, tak vysloveně i lékaři, samozřejmě i sestry, všichni berou jako opravdu psychicky nemocnou, vážně psychicky nemocnou a že se tam dějí hrozné věci, to vám určitě nemusím říkat.
A samozřejmě tento její čin bude potom oceněný, nakonec se ty články, a ne jeden teda článek, nakonec to bude série článků, které se dostávají do novin a ona opravdu něco malinko změní. Je to o skutečné ženě, je tu popisován osud opravdu ženy novinářky, která toto zažila, která se takto musela prosadit. A o to je to fakt zajímavější. Ta knížka je ale napsaná velice, velice beletristickou formou, dobře čtivá, takže nemusíte se toho bát, není to žádná biografie nudná, je to vysloveně román, který myslím, že každou ženu vezme za srdce a mohl by zajímat i muže, protože to není nic vymyšleného, žádná červená knihovna, ale je to prostě příběh, který se opravdu stal. Moc doporučuju, 5 hvězdiček. Jako další knížku opět odvážné ženě máme tu knihu, která se přímo tak jmenuje Odvážná žena. Já musím přiznat, že jsem od autorky ještě nic nečetla a když jsem dostala nabídku od nakladatelství Alpres na tuto knížku, tak jsem si říkala podle té obálky a té anotace, že by mě to mohlo zajímat, protože knížka je opravdu o dívce, která je velice, velice všestranně nadaná a samozřejmě i velmi odvážná. Knížka se odehrává na přelomu 60. a 70. let 20. století a odehrává se v Austrálii, kdy hlavní hrdinka je pilotkou, ale v té době nikdo ženy jako pilotky nechtěl zaměstnat. Mysleli si, že je to jenom zábava, že pilotky prostě nemůžou vozit lidi, protože by je ohrozili. A proto si naše hlavní hrdinka, kromě toho, že byla pilotkou, udělala ještě školu na zdravotní sestru, aby teda měla aspoň něco, kdyby jí jako to pilotování letadla prostě nějak neuživilo. Ona vyhraje nějaké fakt velice těžké závody letecké a tam prohlásí, že by chtěla být pilotkou u letajících lékařů. V každém případě nakonec dostane tuto nabídku, vysloveně proto, že ta organizace letajících doktorů potřebuje peníze a doufají, že tím, že prostě bude u nich žena pilotkou, takže dostanou prostě od sponzorů více peněz, protože to bude zajímavé a protože dají prostor ženě, což se jim asi i osvědčilo. Ale ona, když přijde k té svoji, řekněme, partě, kde je jiný pilot, je tam lékař a je tam zdravotní sestra, nějaká další žena, která přijímá ty tísňové hovory, tak je tu velice vlažně přijatá. Ženy ji přijmou samozřejmě s otevřenou náručí, ale horší je to s tím druhým pilotem a s tím doktorem. Ti se moc netváří na to, že ona by měla toto dělat, no a musí se tady opravdu prosadit, ukázat své schopnosti a nejenom tím, jak umí létat, ale i schopnosti jako v mezilidských vztazích a i ty schopnosti jako zdravotní sestra. Hodně lidí tu začne mít rádo a ona se nám tu samozřejmě zamiluje. Vznikne tu určitá romantická linka, takže spousta lidí může tuto knížku zařadit mezi červenou knihovnu a já to té knížce naprosto neupírám. Můžete ji klidně zařadit mezi romantiku a červenou knihovnu, protože je tam i tento prvek, je tam hodně tento prvek, přesto je tu hlavní podle mě to létání a to pomáhání lidem. Je to právě zasazeno prostě do toho i romantického úhlu pohledu. Ale jak já nečtu úplně romantiku, nemám ráda, tak tady je to napsané tak skvěle, že já se velice ráda pustím do dalších knížek od této autorky, protože toto byla knížka, která mě pohladila po duši, kterou jsem fakt potřebovala číst a byla jsem z ní fakt nadšená. A navíc tady ta žena, která je tu stvárněna v tom románu, opravdu existovala a zase je to podle skutečné hrdinky
i když to není žádná biografie, ale je to románově zpracováno. Není to, nedrží se to úplně přesně faktů, ale je opravdu na konci je napsáno, kde se to odlišilo, což není na moc místech. Takže opravdu se ten příběh stal minimálně podobně a velice dobře se to čte. A já mám ráda knížky, které se odehrávají v Austrálii, protože Austrálie je velice rozmanitá a mě vždycky překvapí. Takže velice, velice moc doporučuju 5 hvězdiček. Jako další knížku tu mám Malá tajemství. Já jsem tuto autorku už někdy četla. Četla jsem, ona myslím, že napsala Sklenice srdíček, Země divů, Řezník. Určitě vám to něco říká, jeden čas hodně, hodně se to četlo. Já jsem původně ani nevěděla, že je to tato autorka. Myslím si, že tato knižka by se možná mohla zařadit do psychotrilerů nebo rodinných dramat, protože tady máme hlavní hrdinku, která je poměrně bohatá, žije se svým mužem, krásný život. Ale jednoho dne se stane, že se jí ztratí její, myslím, že 6letý chlapeček. Ztratí se v obchodním centru a odejde se Santa Clausem. Jo, což jako samo o sobě vám říká něco, protože on byl učený jako nechodit si s jinými lidmi, ale naopak ho zase učí, aby sedl Santa Clausovi na klín a řekl své přání. Takže tady to bylo hodně, hodně v tomto rozpolcené. Ale ta knížka víceméně se odehrává dál po vlastně zmizení tohoto chlapce a jeho matka, hlavní hrdinka, se s tím nemůže vyrovnat. A když už policie přestane pátrat, tak ona si najme soukromého detektiva, aby po chlapci pátral, a tento detektiv ale zjistí, místo toho, aby našel teda toho chlapce, tak zjistí, že manžel tady této ženy má milenku. Vedle toho se tu rozvíjí příběh právě toho manžela a hlavně té milenky. A ta žena se chová jako profesionální milenka s tím, že počítá s tím, že když se s ní ten muž rozejde, takže ona dostane vysoké odstupné. Samozřejmě se tu začne řešit ten problém toho manželského trojúhelníku, ale je tu hodně popsáno i, jak ta žena prožívá ztrátu toho dítěte, jaké to je, když nevíte vlastně, co se stalo, a jestli je lepší vědět nějakou jistotu, že třeba to dítě zemřelo, nebo nevědět nic a pořád doufat, že třeba někde žije, třeba i pěkně. Já bych řekla, že konec byl celkem velké překvapení. Je to dobře vymyšlené, hodně dobře zamotané a ukážu vám to, že někdy věříte lidem, kterým se věřit nemá. Takže tady této knižce jsem dala, myslím, že 4 hvězdičky. Další knižka, která mě hodně překvapila, je to knižka Když zmizela. Já ji mám opět od nakladatelského domu Grada, nakladatelství Metafora. A ta knižka je překvapivá, má velice závažné téma a řekla bych, že i téma, které se zase tak často neobjevuje. Máme tady hlavní hrdinku Liv, která žije se svým synkem, který má poruchu autistického spektra, takže s ním je celkem těžká domluva, hodně se zajímá o letadla a hlavní hrdinka Liv je hluchoněmá, takže se dorozumívají znakovou řečí a v celkem ve svém okolí jsou takový neznámí, oni žijí v ústraní, s nikým se moc nepřáteli, ale bohužel jednoho dne se Liv ztratí, nepřijde domů a v té samé chvíli se ztratí i její syn.
Vedle toho nám běží jiný příběh, příběh Anastázie, která je mladinká modelka a která začíná dobývat ten svět modelingu, no ale přitom se seznámí s jedním velice, velice bohatým mužem, který právě ten svět modelingu tak trošičku dotuje a který je veliký filantrop a zdá se, že je skvělý muž. On se do ní zamiluje, vezme si ji za ženu a ona žije takový krásný život ve zlaté kleci. No a do toho máme třetí příběh novinářky Selmy, která se právě snaží odhalovat nejrůznější problémy právě v tom modelingu, co se tam všechno děje, jak je tam, dalo by se říct, obchod s těmi modelkami a jak to mají fakt těžké. Všechny ty tři příběhy se určitým způsobem propojují a myslím si, že fakt, když to budete číst, tak budete lapat po dechu, protože ten děj opravdu postupně graduje. Vy máte nejrůznější teorie, jak to dopadne, kdo, co a s kým, jak se to vlastně může vůbec spojit. A je to fakt napsané velice napínavou formou, takže se od té knižky těžko odchází a je naprosto nutné jí dočíst do konce. Takže velice doporučuji, ta knížka je překvapivá, mě nadchla. Je to něco, s čím já jsem se ještě v literatuře jakoby nesetkala. Zase poměrně hodně nové téma, originální téma a hodně čtivě napsané. Ten konec je hodně brilantně vykreslený, moc se mě to líbilo a opravdu celou knížku jsem vždycky někomu věřila, potom jsem mu zase musela přestat věřit a dlouho, dlouho opravdu nevíte, co se vlastně děje. Je to napínavé až úplně do konce a tím, že tam prostě je ten prvek toho dítěte, tak je to o to zajímavější, protože on tam, ten chlapec opravdu figuruje a má tam velice, velice důležitou roli. Jako další knížku, tu mám knížku Nebezpečný pacient. A tady tuto knížku jsem dostala od nakladatelství Alpres, protože já, když čtu slovo pacient, tak určitě tu knížku chci, protože mě všechno, co se týká právě lékařského prostředí, zajímá. Ale tato knížka není úplně z lékařského prostředí, ale je z prostředí veterinární kliniky, která je uprostřed lesů, je tak hodně, hodně bokem. A naše hlavní hrdinka se svojí dcerou tady bydlí. No a jednou v noci někdo zazvoní a ona si teda myslí, že nějaké zvíře potřebuje nějakou neodkladnou operaci nebo péči a zjistí, že dojdou jí tři maskovaní muži, kdy je potřeba jednoho z nich ošetřit a zachránit. Ona samozřejmě nic jiného udělat nemůže, musí se do toho pustit, i když tvrdí, že to nezvládne, že ten muž je natolik zraněný, že potřeba, aby byl v nemocnici ošetřený, ale ti to další dva s tím nesouhlasí, takže ona pro toho muže udělá, co jenom jde, bohužel to úplně nedopadne. A potom začne takový koloběh, kdy ona se začne bát, začne se stranit lidí, začne si hlídat svoji dceru, ale její dcera je v pubertě a velice, velice zlobí, takže lže a dělá si, co chce a dostává se dokonce do hledáčku policie, takže hlavní hrdinka to musí nějak řešit, tím pádem se ocitá na policii, kde něco řeší a tady tito dva muži, kteří jí prostě přikázali, že policii nesmí nic říct, si z toho hned odvodí, že možná šla na policii jako něco říct o nich, takže se jí to velice špatně vysvětluje. Navíc ona je matka samoživitelka, dceři neřekne nic o jejím biologickém otci, ta neustále naléhá, takže se tu nakonec zamotá do celého příběhu i její biologický otec, jo, který je tu hodně, hodně důležitý a celou dobu nevíte zase, komu máte věřit,
Především nejste si jistí, jestli ten biologický otec je tak pozitivní a kladný, jak je tu vykreslovaný, a nebo jestli má něco za lubem. Kdo s kým je vlastně kamarád, kdo komu pomáhá a kdo je proti komu. Jo, je to tu hodně, hodně zamotané. Hlavně hrdinka věří třeba svým spolupracovníkům, posléze zjišťuje, že to není úplně nejlepší, že i tam je nějaký problém. Takže je ta knížka plná, nabitá nejrůznějším dějem. A chce to na něj se fakt hodně soustředit, protože tady není jediné hluché místo a naopak opravdu to chce hodně soustředění čtenářského, abyste věděli, co se tam vlastně děje, protože tady probíhá těch nejrůznějších trestných činností je v jedné chvíli hodně, jo, takže je potřeba se na to fakt soustředit. Ale jinak je to napínavé zase právě, protože to nemá žádné hluché místa, tak to čtete jedním dechem a zajímá vás, kdo co dělá, proč dělá, jak z toho, kdo vyjde, kdo je s kým spletený, kdo komu pomáhá, tak, takže 5 hvězdiček, jo, nabušená knížka. No a jako poslední knížku, tu mám knížku Osiřelé sestry. Ta knížka vás vezme za srdce, určitě u ní budete potřebovat kapesníčky, protože je tu spousta dojemných a smutných míst. Je naprosto skvěle čtivá. Já myslím, že určitě se bude líbit ženám, protože to začíná tím, že matka odvádí své 2 malé dcerky do sirotčince, kde je nechá a oni vůbec neví, jo, že odejde, že je tam nechá. A musí se prostě s tím životem sirotčinci nějakým způsobem smířit, nějak srovnat. Není to úplně jednoduché. Jedna z těch sester úplně na matku zanevře. Ta starší z nich, Doroty, ta se snaží maminku trochu pochopit, ale je to těžké, když jim vůbec nic nevysvětlila. Oni opravdu hodně malé zůstali v tom sirotčinci. Nakonec se ze sirotčince dostávají, ale začíná druhá světová válka a oni jako opravdu mladičké dívky se s tím musí nějak vyrovnávat. Samozřejmě dojde zde na lásku, dojde zde na děti a jestli se setkají nakonec se svojí maminkou nebo ne, to se musíte dočíst. Ta knížka hodně vykresluje druhou světovou válku vlastně v Londýně, hodně tu vykresluje bombardování, jak se s tím museli poprát, teď jejich práci, jak se snažili prostě přežít, přestože nebylo jídlo, bylo to všechno hodně těžké. Samozřejmě tu dojde i na určité lásky, určité nechtěné těhotenství a podobně, takže je to fakt taky, řekla bych, že spíše román pro ženy, ale velice, velice se to dobře čte a je to fakt na místy hodně smutné. Některé postavy jsou tu hodně naivní, jiné zase naopak se drží zpátky, některé postavy překvapí, takže je tu poměrně vidět velký vývoj některých postav a moc mě to bavilo. Spoustě těch postav jsem držela palce, aby se jim povedlo to, co mají v plánu, a u někdy člověk byl smutný, že se stalo, co se stalo, takže ta knížka není vůbec černobílá, je mnohovrstevnatá a moc, moc doporučuju 5 hvězdiček. Takže to bylo všechno, co jsem vám dneska chtěla ukázat. Budu ráda, když mě napíšete, jestli se vám video líbilo, jestli jsem vás na některou knížku nalákala, nebo případně, jestli jsem vás od některé odradila, nebo jestli jste některou z těch knížek četli a co vy si o ní myslíte. To mě zajímá úplně ze všeho nejvíc. Budu se těšit zase na příště, mějte se krásně a zase někdy. Naschledanou.